Tak, dobrý den. Dobrý den. Jo, nevidíme vás, ale slyšíme tak. Aha. Jo, tak, tak předáváme slovo, jo? Tak nějaký zmluvám 10 minut, tak máte. Dobrý den. Děkuju za možnost tady krátce vystoupit. Chtěl jsem upozornit ještě na jedny Open Air Guidelines, které máme. Jsou to Open Air Guidelines for CRIS Managers. Já jsem za ně tedy zodpovědný, protože jsem spolueditorem. Můžeme přejít, prosím, k dalšímu slajdu. To bych si měl možnost ovládat sám, teda. Dole tam takový... Slípe. A jo, no vidíte. Tak jo. Týká se to těch informačních systémů o aktuálním výzkumu, neboli Current Research Information Systems. My takovéhle systémy nacházíme všude možně. Nejenom v institucích, to jsou takové ty systémy jako OBD, nebo informační systém MUNI, nebo třeba Akademie věd má ASEP, ale i u poskytovatelů. Náš příklad je třeba GRIS u grantové agentury, nebo systém ISTA u technologické agentury, a nebo třeba i národní systém podobného druhu, v našem případě tedy ISVAVAI. Kromě toho se tyhle ty systémy mohou vyskytovat dokonce i u poskytovatelů infrastruktury, čili CESNET, či případně další jiní. Slouží k registrování, k evidenci, dokumentování, ale často také k řízení výzkumu, výzkumné činnosti. A speciálně tyhle ty Open Air Guidelines for CRIS Managers, které jsme tedy připravili s kolegy ze všude možně z Evropy, tak se týkají nejenom těch výstupů výzkumu, to je to, co vidíte v pravém dolním rohu, ale kromě toho i toho procesu výzkumu a těch aktérů, kteří v tom výzkumu vystupují, což jsou osoby, vědci samozřejmě, ale také organizace nejrůznějšího druhu, instituce, poskytovatelé infrastruktur a tak dále. Prostě ten rozsah informací, které se tady v těchto guidelines dá předávat, tak je daleko širší než v těch tradičních for literature repositories nebo for data archives. Kdybyste chtěli vědět víc, tadyhle jsou odkazy jednak na ty samotné guidelines, jednak je tady odkaz na moje vystoupení před 2 lety na národním workshopu Open Air a těch dalších zdrojů k tomu ještě celá řada. Aktuálně tedy existuje 11 systémů CRIS, které jsou sklizeny Open Air. A tohle to je k vidění v Open Air Data, v Open Air, v pokusném prostředí Open Air. Čili je to vlastně standard, který umožní předat daleko širší množinu informací o výzkumu, než jenom ty výstupy. Proto se hodí například i pro ty poskytovatele, či máme dokonce už 2 národní CRISy, holandský a finský, které tímto způsobem předávají informace do Open Air. Tak děkuji a jsem k dispozici pro případné dotazy samozřejmě. Tak moc děkujeme. Moc děkujeme za doplnění. Ano. A pokud má někdo nějaké otázky, jak prosím, pište nám do chatu a ještě jednou děkuju panu Dvořákovi, že v bleskově připravil své vystoupení a doplnil nám celý obrázek toho, co Open Air dělá a jakým způsobem je možné do Open Air data předávat. Děkuju. Děkuji také. Tak, paní Evča Hnátková, to vypadá na otázku. Bude k dispozici prezentace? Bude, samozřejmě. My to tam nějak doplníme do toho programu. Tak, Eva píše. Díky. Tak jo. Tak super. Tak pokud nejsou další dotazy, tak tím pádem bychom to ukončili. Tady tu sekci ještě jednou díky panu Dvořákovi a ještě díky Evě Hrádkové za toto. A potkáme se o půl s vlastně přednáškou Iriny Kučmy, která bude mluvit na téma Open Air Next Steps, Open Air ACME LE. Tak. Takže tím pádem uzavíráme teď a předávám slovo zase Michalovi, aby tam dal přestávkový slide.